185 a 4. OK. Je to poprvé tady Hard Demon, což by mohl... Asi to bude těžší, než normálně to bývá. Ale čistě podle toho, že tu je tenhle ten song a obecně Hard Demony bývají většinou staré, tak snad to bude nějaký starší, který nebude nějak úplně hrozný. Ale uvidím. Opět ten level neznám, ale tak nějak to půjde. OK, rozhodně to bude starší level. Čistě už podle nejen dekorací, ale i gameplay. Jako očekávám, že tu bude hodně memory, takže za chvilku se na to určitě vykašlu a prostě stopuju napraktisovat. Tenhle timing na tomhle začátku je celkem dost těžký. Jakoby... Možná to dělám špatně, ale je to celkem divné. OK, kašlu na to. Tohle UFO mi celkem připomíná gameplay Quapstepu, akorát to dost těší. OK. Dobře, dodělal jsem teď druhý praktis, kde jsem se naučil některé části, které vyžadují celkem dost memory a musím říct, že ty vole asi Mirka zabiju. Tohle, ten level má poměrně dost těžký gameplay na Hard Demona. Některé části tu jsou dost dobré a jiné jsou příšerně hloupé a prakticky vyžadují celkem dost štěstí, aby je člověk přešel. Takže jdu to ještě nějak natrénovat a pak jdu zkoušet do dnu minu. OK, tahle ship part je asi jedna z nejtěžších částí levelu, takže tady se budu dost umírat. OK, konečně jsem se dostal přes tu ship. Ty vole, tady jsem fakt nechtěl zemřít. Ty vole, konečně! Ty vole, toto trvalo strašně dlouho. Tenhle level má asi nejhorší gameplay, co jsem kdy hrál. Z jakéhokoliv levelu, co jsem prostě dohrál. Je tam několik prostě strašně otravných míst, kde člověk umírá prostě furt dokola a dokola, i když moc neví ani proč. Jako absolutně nedoporučuji tenhle ten level. Dostala mi to trvalo, myslím, díl jak Akropolis, což je prostě celkem vtipný na to, že je to nějaký blbý Hard Demon. Každopádně teda zdar.